Takže puf, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude tag to nebo to. A můžeme jít hned na to. Brusle nebo long? V mém případě asi brusle. Takže tak. Kola nebo kofola? Kola. Notebook nebo počítač? Notebook. Postel nebo palanda? Postel. Sukně nebo kalhoty? Kalhoty. Mobil nebo tablet? Tak pro mě je to mobil, protože jako na tabletu sice taky bývám, ale mobil je pro mě takový rychlejší a tablet mám spíš na hry nebo tak. Hovno v hlavě nebo hovno na hlavě? Radši na hlavě. Horor nebo pohádka? Takže já úplně miluju pohádky, takže pohádky. Nebo pohádka. Horor. Podpis nebo fotka? To je asi myšleno jakoby na youtubery a tak to asi radši... to nevím. No? Fotka? Asi fotka. Pes nebo kočka? No tak asi jako kočka, ale nevím. Jako, já mám ráda oboje, ale mám kočku, takže asi kočka. Dům nebo bytovka? Dům. Facebook nebo YouTube? Asi Facebook. KFC nebo McDonald's? KFC. SMSka nebo volání? No, já bych dala asi spíš volání, protože SMSku vždycky někdo pochopí úplně blbě, než to myslím. Takže já bych dala asi spíš to volání. Pennyboard nebo kolo? Takže kolo. Rozhodně kolo, protože můj pennyboard, ten než se někam dostane vždycky, tak to jsem na tom kole tam 10krát. Škola nebo školka? No takže asi já bych, nevím, dala bych asi školu, protože tam je to takový už prostě lepší. Sice ve školce si hrajete, ale ještě moc ničeho nemáte rozum a tak. Datel nebo Denis TV? Pro mě je to asi Datel, protože prostě to je takový můj nejoblíbenější youtuber ale na Denise taky koukám, takže proti němu nemám, jo? Zemřít upálením nebo zemřít zmrznutím? Tak to nevím, ale asi bych dala zmrznutím, ale já bych chtěla žít jako a umřít normální smrtí a ne jako umřít takhle. Bramburky nebo čokoláda? Asi bramburky. Milovat nebo být milovaná? No tak jako, když někoho budu milovat, tak budu chtít, aby měl rád on i mě, takže tak. Že jestli se vám video líbilo, mi můžete dát, jo jasně, takhle like, že jo, like, nebo nějaký dobrý komentář, nebo psát dolů návrhy na videa, který byste chtěli, aby jsem natočila, dát mi třeba taky odběr, ten je takový dobrý. A to by bylo asi pro tohle video už všechno. Já už to asi ukončím a ahoj.